nevěděla, jestli tohle video budu nebo nebudu natáčet. Včera jsem ještě myslela, že ne, a pak jsem se ráno zbudila a teď ho tady natáčíme. Vidíte, že nejsem u sebe v dílně, jsem u sebe, takže tohle video bude jenom povídací. Máme vlastně poslední dny tohohle roku, který byl velmi výjimečný. Já se vás mimo jiné pokusím namotivovat a říct nějaký svý věci, jak tady tak říkám. A na začátek vám tady něco přečtu, něco, co mi přišlo. A mě to teda, musím říct, mě teda ty zprávy hodně těšej a hodně mě bavěj. V některém předešlém videu jste měla svůj klasický motivační proslov. A já tenkrát seděla a cítila jsem, jak mluvíte přímo ke mně. Totálně jste mě nakopla. Skoro 3 roky jsem se trápila z mnoha důvodů v mém zaměstnání, až to přešlo do zdraví. Až jsem dlouhodobě v pracovní neschopnosti. Prostě jsem se sama odrovnala. Tak. A já jsem hrozně ráda za vaše zpětné reakce i samozřejmě našití, ale i na ty mý klasický keci na konci videí. A teď se zradáme tak nějak v kostce. Samozřejmě tam asi bude i ošití, protože v mém případě to nejde úplně bez těch hadrů, protože o tom já dokážu mluvit prostě hodiny. A já nějak začnu a uvidím, jak to budu cítit a kam mě to navede. Já tady zkusím shrnout asi velmi krátce to, na co se mě hodně ptáte, abych na to udělala video. A já na to mám trošku prostě jiný názor. Hodně se mě ptáte, abych udělala video na to, co komu sluší, co je dobrý, na jakou postavu. A tyhle ty věci, které se týkají vlastně, co si máte oblíknout, abyste vypadali dobře. A já zastávám názor, že všechno souvisí s tím, jak to máme uvnitř. Prostě pokud to budete mít dobře uvnitř, tak si vlastně můžete vzít samozřejmě v rámci třeba i nějaký svý typologie, vlastně cokoliv. A pokud se prostě uvnitř dobře necítíte, tak kdybyste si na sebe vzali prostě šaty za 50 tisíc, tak je to úplně zbytečný. A když se budete cítit dobře a budete vy sladěný se svým srdcem a se svou duší, tak prostě budete vypadat dobře i v teplákách. Jo? A hlavně, když budete sladěný se svou duší a se svým nitrem, tak si třeba na sebe nikdy vytahaný triko a vytahaný tepláky s kolenama prostě nevezmete. Protože i tohle souvisí s nějakou sebeláskou a sebehodnotou. Ale když to mám shrnout, nějaký základní věci, tak pokud máte klasickou ženskou postavu, to znamená prsa, pas a boky, tak vám vždycky budou slušet věci, které budou zvýrazňovat pas a prsa. A pokud chcete ty boky trochu zakrejt, tak je dobrý mít širší sukně, to znamená dílový, půlkolový, kolový. Pokud jste menší postavy, to znamená, pokud máte pod 1,70 m, nebo jste úplně prcek, jako já třeba, tak vám vždycky víc budou slušet šaty, než třeba sukně a halenka, protože cokoliv vás vodorovně předělí v pase, tak pokud vás to předělí vodorovně, tak vás samozřejmě v tom místě vám to udělá vodorovnou čáru, to znamená rozšíří vás to. Stejně tak, pokud máte větší prsa, vždycky budete vypadat líp, když budete mít nějaký výstřih, než když budete mít rolák. Ale zase samozřejmě záleží na tom, jak se v tom cítíte. Jo, já třeba se cítím dobře ve výstřihu a rolák bych se na sebe v životě nevzala, protože mám pocit, že mě někdo dusí. I v tomhle je potřeba poslouchat sebe a ne mě. Ne žádného prostě módního gurua. Jo? Stejně tak je to můj názor osobní. Pokud máte silnější ruce, já třeba mám, tak nosím raglán. I z čistě technické věci já prostě ty své ruce nenaru dosazenýho rukávu. Mám s tím prostě obrovský problém. Pak se mi v tom prostě blbě hejbe. Protože mám mělký průramek, protože jsem prostě prcek. A prostě ten raglán vždycky na těch prostě holkách, který mají
silnější ruce, bude vypadat líp. Samozřejmě zase ten raglán, ale musí být střežený tak, aby vás prostě opticky zužoval a ne, aby vás rozšiřoval. Protože i to jde, aby vás ten raglán rozšiřoval, i samozřejmě to jde udělat, pokud je konstrukčně špatně zkonstruovaný. Stejně tak, když třeba máte ploší zadeček a nemáte pas, tak na vás budou vypadat líp pouzdrový sukně, pouzdrový šaty. A všechny ty, tenhle ten styl, který vychází trošku vlastně z pánského stylu. Takže tohle jsou asi základní věci, které se všude dočtete a všude jsou, ale vždycky pokud chcete, aby vám to oblečení sedělo a aby se v něm cítili dobře, tak vy se v něm prostě musíte cítit dobře. Musíte být sladěný s tím materiálem, se vzorem, se střihem a zkoušet to, v čem se cítíte dobře. A tohle opravdu velmi souvisí prostě s vnitřním nastavením. Aspoň já to tak mám, i takhle pracuju s klientkama a vím, že pokud já projdu nějakou vnitřní změnou, tak se samozřejmě změní můj šatník, což je super teda, protože můžu furt šít. A změní se můj šatník a třeba ty věci, které jsem nosila předtím, na sebe vůbec nemůžu vzít. Jo, vyskočila bych z kůže. A jak vás tady motivuju, nebo snažím se motivovat, abyste se naučili poslouchat sebe sami, tak se to prostě naučte. Naučte prostě se sklidnit, dejte si kafe a řekněte si tak v této oblasti života, co já chci. A zapomeňte na to, co se od vás očekává, co říká společnost, co je tady daný jako společenská norma, nebo co by na to řekli lidi, co by na to řekli děti, co by na to řekl partner. Nikdo z těch lidí nežije váš život. Protože ten život je jenom váš, je to váš dar. A my nemáme vůbec povinnost obhajovat to, jak chceme žít a komukoliv vysvětlovat, že žijeme tak, jak se nám líbí. Jo, my za mě teda, já bych asi spíš vysvětlovala, proč nežiju tak, jak se mi líbí. Protože, a taky jsem tak žila samozřejmě, dneska mi to připadá jako sci-fi. Ale já jsem tak nežila dlouhodobě, já prostě v tomhle ty nastavení mám jinak. A takže si sedněte a opravdu si řekněte, v jakýkoliv oblasti života, opravdu tohle chci já, opravdu to se mnou jakoby souzní, nebo držím sama sebe v kleštích, držím sama sebe pod krkem a říkám si, tohle ještě zvládnu, tohle ještě musím, všude něco je, tohle musím, tohle nemůžu, tyhle zákazy. Je to úplně zbytečný. A protože tohle dělá většina z nás, tak to pak v tom světě vypadá tak, jak to vypadá. Proto jsme v té situaci, který jsme, protože já věřím na to, že, a tak to je, my jsme všichni součástí jednoho obrovského celku. Jednoho obrovského celku, kdy každý z nás nějakým svým konáním, cítěním a myšlením ovlivňuje ten celek. Ovlivňuje tu část, kterou má okolo sebe. A tím, že žijeme ve strachu a necháme se nutit, neposloucháme sami sebe, tak jsme tady vytvořili vlastně velmi, velmi, velmi zvláštní, jsme ve velmi zvláštní době, kdy tím, že jsme dlouho tlačili sami sebe, tak jsme teď tlačení zvenku a najednou se nám to nelíbí. A jediná šance je to změnit. A tu sílu změnit to má každý jeden z nás. Protože uvědomme si, prosím, že nás, těch normálních,
těch obyčejných lidí je víc. A já tady opět použiju citát ze svého oblíbeného filmu, teda z Pána prstenů. A tam Galadriel říká Frodovi, i ten nejmenší člověk může všechno změnit. Nějak takhle to tam je. A já tomuhle věřím, absolutně tomu věřím. A věřím tomu, že pokud každý z nás aspoň na chvíli se přestane bát a začne tvořit svůj život z podstaty svého srdce, ať se to jedná jako v čemkoliv. A vy mi teď řeknete, dobře, ale já třeba mám práci, kterou mít musím, ale já mám taky práci, kterou mít musím. Ale já ji teda mám ráda, ale to ještě, když ji prostě nemáte rádi, tak, že vám to ubližuje a jste nemocný, tak proč ubližujete sobě? Položte si otázku, proč to dělám a jaká pro mě by byla příjemnější cesta. Protože když chceme, když uděláme ten krok směrem k sobě, tak ta cesta se vždycky ukáže. Vždycky. To je moje zkušenost. Vždycky se ukázala. Vždycky, když jsem zavřela jedny dveře, tak se otevřely jiný. A když jsme uvěřili na strach a na to, co musíme, tak zkusme uvěřit na to, že můžeme. Že můžeme být taky šťastní, že můžeme žít po svým a že se nemusíme nikomu zpovídat. Protože nemusíme. Protože každý z nás je tady sám za sebe. Každý z nás dostal ten život jako dar a každý z nás si sem přišel odžít to svoje. A každý si přišel odžít něco jiného. Něco jiného v rámci celku, co zapadá do celé té skládačky, kterou tady všichni žijeme. A pokud budem každý sám zodpovědný za to, co žijem, za tu svoji část, a nebudem se starat, jak to má prostě vedle soused, tak jednak máme co dělat do konce života. A jednak si budeme obhospodařovat ten svůj pozemek a pak to tady bude vzkvétat, obrazně řečeno. A já bych vám teda chtěla popřát na konci tohohle roku nějaké pochopení věcí, které se dějí a odkrytí nebo sundání těch růžových nebo těch černých brýlí, který máme a nevidíme věci takové, jaké jsou. Přála bych nám všem, abychom se začali vzájemně podporovat v téhle zemi. A abychom si víc vážili sebe. Abychom ctili svou sebehodnotu a abychom měli odvahu aspoň část každého dne udělat si radost, udělat si čas na kafe, čas na sebe, čas od času hýčkat sami sebe a abychom víc věřili sobě, než tomu, co se na nás valí, než tomu, co nám říká někdo, koho ani neznáme, neznáme jeho život, nevíme, jak žije a nikdy jsme ho třeba ani neviděli. A tady vám říkám, nevěřte ani mě, protože já to říkám jen ze své pozice, říkám to neupřímně, jak vlastně umím, ale já bych vás chtěla navést k tomu, abyste věřili sobě, svýmu srdci a svojí duši a ta je prostě jiná než ta moje. Takže tohle bych vám přála na konci roku. Do toho nového bych vám přála hodně síly a lásky, protože pokud budeme poslouchat lásku, tak
si myslím, že nám tady bude lépe. A navíc láska je nejvyšší silou, která nám tady byla dána. A tak se ji naučme používat. Naučme se ji používat pro svůj... Naučme se ji používat pro zušlechťování života a ne pro svoji destrukci. Tak... A ještě než se teda úplně, rozloučím, tak bych vám chtěla velmi, velmi poděkovat, co mi píšete za ty zpětné reakce, za tu energii, kterou posíláte, za zprávy, které mi píšete. A já se budu snažit dál vám trošku usnadnit tu cestu v tom šití. A občas vás trošku třeba nakopnout a vykopnout prostě, ať k tomu šicímu stroji, nebo trošku sama zacloumat, abyste si víc věřili. Abyste víc věřili tomu, co máte uvnitř sebe. Jo, prosím vás, a to neznamená, že samozřejmě všichni můžete se mnou šicímu stroji, dělejte cokoliv, cokoliv, co vás těší. Jo. Cokoliv, u čeho prostě ta vaše duše bude prostě skvétat. Takže tohle přeju nám všem. Tohle přeju nám všem, abychom pochopili a měli odvahu to jít žít. Protože i tohle potřebuje odvahu. Poslouchat vlastní srdce potřebuje odvahu, protože někdy to, že poslechneme vlastní srdce, znamená, že prostě půjdeme jinam. A že některé věci změníme, protože nové věci nejdou dělat po staru. Děkuju vám moc, protože mě to tady hrozně baví a budu se na vás těšit samozřejmě u dalších videí tady na YouTube a užijte si krásně teda ty poslední dny tohle roku a všechno, co přijde, protože sílu budeme ještě potřebovat. Takže mějte se, děkuju moc krát.